Chtěl bych vás pozvat na nekonferenci Jet Open Space, která se koná 7. až 9. října v Pelhřimově. Jedná se o superkonferenci, na které mě napadlo, že by Flexibe mohlo mít API. A je to fakt super akce. A my bychom vás chtěli pozvat a současně poděkovat sponzorům. Honzo, představ sponzory. Tak tím hlavním sponzorem je firma Alast. Ta teda na konferenci sponzoruje už několik let za sebou a poměrně hezkýma částma. Svým způsobem vlastně na konferenci začali tenkrát kluci z InMytu. Jsou teď Avasti. Šarky s Pavlem Petřekem a ty vlastně potom následně koupil Alast. Takže on je vlastně úplně od začátku u téhle konference. A vlastně doteďka třeba i doména byla pod nima a teď jsme to teprve převáděli na nás, což jsme jakoby současní organizátoři. Takže těm určitě patří velký dík. Já si myslím, že Avast je poměrně jako zajímavá firma, co se týče antivirů a toho, jakou roli hraje ve světě. Teď jsem koukal na Wiki schválně, jaký mají tržní podíl, tak to měli někde kolem 20%, že už byla jednička ještě předtím, než koupili AVG. Teď koupili AVG, no. Takže teď už jsou prostě na míle daleko. Takže a rozhodně jezdí tam kluci z AVG na konferenci, nebo z AVG z Avastu. A vždycky ty přednášky od nich jsou výborný, jako zajímavý třeba o těch datových tocích, co tam hovoří, tak to jsou vždycky úplně skvělý věci a pravidelně vyhrávají ceny za nejlepší přednášky. A to teda se sponsoringem nemá nic moc společného, tak to je dobrý. Tak dalším dlouholetým sponzorem je firma JetBrains. Ty nás vždycky zásobují licencemi na IDčko. Já si teda licenci platím. Já si taky platím. Teda takhle, kdybych měl skvělý Lightning Talk, tak bych ji mohl na J-Open Spaceu vyhrát, ale to se mi zatím nepodařilo. Takže oni nám darují letos 5 licencí na IDE dle vlastního výběru. Probíhá to vždycky tak, že vlastně na konci konference je hlasování o nejlepší přednášky. 5 nejlepších dostávají ty licence, které si vyberou. Takže rozhodně je o co stát. To, že to je jako jedno z nejlepších jídeček, si nemusíme povídat. Já jsem taky koukal na tržní podíly a je docela zajímavý, že jsou teda druzí. První je Eclipse s nějakýma 48%. Ono se to dá čekat, že Eclipse bude první, když je zdarma, když to JetBrain se platí. No jo, a tak na druhou stranu, na to, že se platí... Tak kolik myslíš, že mají? 42. No, tak se to trefilo. Tak? Mě to docela překvapilo, když se vezme, že to jako není úplně levná. Není to tak drahý, ale na to, že se to platí, je to neuvěřitelný úspěch. No, já bych bez toho jako úplně už nechtěl být. Už bych se taky nechtěl vracet k Eclipse. Tak třetím sponzorem, opět dlouholetým, je firma Bar Systems. To jsou vlastně kluci, kteří začínali, jestli si to pamatuju správně, po škole. Mají teď už 4 pobočky, myslím, že jsou u nás v Hradci. Tam jsem byl, za ním jedno. Praha, Brno, Bratislava jsem si dohledával. Dělají javovské věci pro platební systémy, nebo Vincor, Nixdorf, jestli ti to něco říká, myslím, dělají bankomaty a podobné záležitosti. A taky dělají Atlassian. A mají, ano, zastupují Atlassian v Čechách. Právě myslím, minule tam o tom povídal jeden člověk od nich. Takže to je bylo. Taky děkujeme. Díky. Poměrně novým sponzorem je firma Zebra. A to je personální agentura. A tam, co bylo docela zajímavý minulý rok, že tam vlastně člověk od nich přijel a měl přednášku stejně jako my ostatní a bylo to docela zajímavé, protože se mně zdá, že jako personální agentury nebo headhuntři, nebo prostě jakkoliv to nazveme, jsou jako v našem oboru trošku jako dehonestovaný, že jako tím, jak o programátory je takový zájem, tak si toho jakoby neváží a mluví o tom často s despektem. Jo? Já si myslím, že to bylo i proto, že ty agentury oni k tomu přistupovali prostě klíčový slova, ale dneska se to hodně mění a ten Zebra je jeden z těch příkladů, kdy oni se snaží s těma lidma navázat hlubší spolupráci a trochu tomu víc rozumět. Těm lidem, teď nemyslím těm technologiím jenom, aby prostě, když má klíčový slovo PHP, tak aby ho dali úplně jako na všechno. Takže patří to k těm, Zebra patří k těm modernějším, progresivnějším. No. Jako ta přednáška, kterou tam měl Ondřej Moudrý, ta byla fakt skvělá a víceméně jako všichni o tom se bavili ještě celý večer. No. Bylo tam plno zajímavých čísel, takže ono nakonec, možná tím jakoby lehce, tím přetlakem jsme
programátoři jako znechucený, ale ono nás to v podstatě zajímá, že jo? Protože konec konců jde o naše platy, jako, o naše... jako reklama, že jo? Každý má rád reklamu, když je dobře mířená a nemá rád nikdo reklamu, když je špatně mířená. A to samé je u těch agentur, jako. Takže Zíbře, taky děkujeme. No a poslední ze sponzorů je firma FG Forest, což je moje domovská firma. Kromě webu jopenspace.cz, tak je i standardním sponzorem. My děláme webové aplikace. Začínali jsme, jo, shodou okolností letos slavíme 20 let, což už jako jenom, úplně málo. Jenom 20 let, já myslím, že všechny firmy v Čechách mají 25. No tak my máme 20, ale já si myslím, že to je docela dost. Na našem webu je teď taková hezká prohlídka, jak to startovalo kdysi v garáži v Náchodě až po to, co děláme teď. Ono ze začátku to byla vlastně multimediální agentura, dělali se multimediální CDčka, to už teď nepotkáš. To už ne, no. No a prošli jsme přes statický weby až teď po poměrně velký webový aplikace, jako třeba pro Čes děláme, komerční banku a podobné věci. Takže poděkování míří i sem do Foresta. Tak jo. Takže letošní rok, ta konference, zatím máme ten stav naplněný. Máme technický limit kolem 40 lidí, už tam čeká i pár náhradníků. Každopádně, pokud se nedostanete letos, tak příští rok ta konference bude, nebo nekonference bude určitě pokračovat. Tak si pohlídejte upoutávky na příští ročník a doufám, že se tam s vámi uvidíme. Určitě. Tak jo, a teď vrhněme se na další díl. Tak jo, jdeme na to. Ahoj, já jsem Honza Noutný z FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Feršman. A tento díl je trošku výjimečný, protože nemáme žádného hosta. Bude to takový interní díl a budeme si povídat hlavně o FlexiD, protože Petr má za sebou jednu výjimečnou událost. Tak dneska, ne dneska, ve FlexiD jsem skončil a taky možná doba to trochu shrnout. A možná bych dnešní díl nazval tak, že zda jsme zkazili všechno, anebo ještě něco zbylo. Ve FlexiD se nám povedlo spoustu věcí, ale samozřejmě spoustu věcí se nepovedlo. Já bych to asi nejvíc přirovnal v Catch Me If You Can, to je ten film. A tam vypráví o tom, jak dva myšáci spadli do kýble s vodou, s mlíkem. A ten jeden takhle jako furt šlapal tu vodu, ten druhý jako plaval, pak to jako vzdal a utopil se. A ten jeden furt šlapal tu vodu, šlapal, až z toho ušlapal smetanu a vylez. A tak bych to asi přirovnal tomu, co jsme udělali ve FlexiD. My jsme vyzkoušeli snad, ne úplně všechno, ale strašně moc věcí různých. Udělali jsme všechny možné chyby a samozřejmě spoustu těch věcí fungovalo. A tak se podařilo vlastně FlexiD dokončit a udělat. Hele, mě by zajímalo, jak to vůbec celý začalo. A jak dávno to bylo? Protože já vím, že ty jsi dělal ještě to v nějaký firmě EU něco. No, ne? Tak já jsem byl vždycky software vývojář, jo, takový ten sklepní programátor, který vždycky jako programoval, že já jsem dělal v Kerryu, v Systinetu. A pak vlastně, když jsem dodělal školu, protože já jsem jako takhle pracoval při škole, spíš jsem pracoval, než studoval, tak jsem si jako po škole založil firmu a začal jsem podnikat. A dělali jsme informační systémy na míru jako zakázkový vývoj a dělali jsme i informační systémy pro exekutorské úřady. A my jsme tam dělali takové ty věci jako, já nevím, párování plateb, importy bankovních výpisů, podklady pro DPH, všechny takovéhle věci jsme tam dělali. A dělali jsme i jako různé přednášky a dělali jsme i jako zakázkový vývoj, že si nás jako firmy najali. No a takhle vlastně já jsem se dostal k tehdy ještě k Winstromu, že si nás vlastně firma Winstrom a teď pak později můj společník Martin Šteko vlastně najali, aby jsme pro ně něco dělali na Winstromu, což byla nová generace účetního softwaru, které oni dělali. Ale jako upřímně, když jsem to viděl, tak to bylo vlastně účetnictví jako jakýkoliv jiný, prostě těch, které bylo milion a nebyly nějak zajímavý. A tehdy jako jsme pro ně něco udělali a oni pak jako přišli s tím, aby jsme se stali s nimi partnery, aby jsme do toho produktu investovali i my, protože samozřejmě to stálo spoustu peněz. A to byla teda ta moje druhá firma. Původně měl teda kolega dělat jako ředitele a já jsem se měl starat o tu původní firmu, což se potom asi během dvou měsíců otočilo a dostal jsem vlastně to ten Winstrom tehdy, pak později FlexiD na starosti. Prosím tě ještě, jenom časově to bylo zasazený... 2008, jo. No, něco takového. A ten hlavní důvod, proč jsme do toho chtěli jít, že já jsem se jako
naivně rozhlíd po trhu a říkal si, tady je prostě pár hráčů, všichni jsou technologicky strašně zastaralí, v DOSu, prostě jako SQL jim ještě skoro nic neříkalo, tak jsem si říkal prostě na webu, v cloudu, to už všechno vlastně byly věci, které tehdy se jako objevovaly, tak prostě bude jednoduchý, uděláme jako pořádně účetnictví, když už právě jsme měli někoho, kdo měl ty zkušenosti, uděláme k tomu to, aby to bylo jako hezký, aby to bylo prostě super a vydáme to a pak to jako prodáme a bude to super jako no. A takhle jako jsme ve skutečnosti to tak asi udělali, ale nepřišlo mi to úplně tak jako tak jednoduchý. A když jsme se na to jako koukli, tak jako byla to jako trochu naivní představa, no, že těch produktů jakože jich není spoustu, ale dneska už bych do toho znovu nešel jako dělat účetní software. Mně teda jako pocitově se zdá, že ta situace je jako pořád stejná, no, krom jako ty hvězdičky toho flexibí, no, že když se kouknu na ty účetnictví, tak to je vždycky výlet do 90. Pořád je stejná, no. Tak už to není úplně tak, ale já bych se k tomu asi vrátil ještě pozdějic. Takže my, když jsme vlastně začali dělat to flexibilo Windstorm, tak vlastně v tu chvíli jsme se k tomu dostali, tak první úkol, který jsem jako měl, bylo dostat ten produkt co nejdřív na trh. Takže jsme si dali asi půl roku. A udělali jsme jako za půl roku verzi 1.0, to znamená, osekali jsme featurey, které to bylo jako naplánované, aby to bylo co nejdříve. On totiž, ten Martin Štekl, je jako geniální analytik, tak on vymyslel celý ten systém, jak bude fungovat jako analytický, datový model a všechny ty funkčnosti. A v podstatě to platí do dneška, jako, to je jako v tom fakt je geniální. Ale měl tam spoustu věcí a tehdy, když jsme tady k tomu přišli, tak jsme řekli, ne, musí se to všechno seškrtat, jako, a aby jsme dostali co nejdřív produkt na trh. Protože ten produkt na trhu, když je, tak teprve v tu chvíli něco je, můžeme získávat klienty, zákazníky. Takže jsme udělali verzi 1.0 jako co nejdřív. No. Takže to byl cíl. Potom, asi 3 měsíce potom jsme měli potom prvního platícího klienta, který si ten produkt začal vlastně používat. No. V začátku samozřejmě toho se jako moc nedalo, protože to bylo klasické účetnictví se vším všudy, ty výhody potom jsme vymysleli dál. No a co byly, jak jste marketingově prosazovali, protože jdeš do zaplněného trhu, že jo? Do zaplněného trhu. Vlastně když jsme začali dělat, jako když jsme se rozhodovali u toho, tak já jsem v roce 2002 dělal účto Linux.cz, teď jsem koukal, ten projekt ještě existuje. To mělo být jako účetnictví pro Linux a mě to jako trochu trápilo, říkal jsem si, pro Linux prostě furt nic není. Takže ve chvíli, kdy jsme jako udělali ten Windstorm, tak jsem řekl, tak děláme účetnictví pro Linux. A to byl jako jeden z nejlepších marketingových jako věcí, co se nám povedla. Že jsme v podstatě udělali jako balíčky DEP, RPM pro ty jednotlivé distribuce, udělali jsme instalátory samozřejmě pro Windows, potom i pro Maca. A vydali jsme, když to řeknu, jako na routu článek nebo zprávičku, kde jsme řekli účetnictví pro Linux. Prostě to jsme tam vydali jako za peníze a to nás nestálo nic. A vlastně nám to přivedlo asi 5000 návštěv. Mm-hmm. Který v podstatě potom si jako i ten produkt koupili, já nevím, jako desítky, jo, což bylo docela jako to, no u toho softwaru, já mluvím o nějakých takových číslech, je hodně specifický to, že ten firemní software je hrozně pomalej, jo. Takže pomalej znamená, že je nějaká, jako je, v Čechách je třeba 500 000 firem, teďkonc většina firem má 7-8 let ten software, nemění ho, jo. Takže vlastně se, když si to jako vydělí třeba těma 10, tak z těch 500 000 je prostě 50 000 firem, který by ten rok mohli změnit software. 3/4 z nich nemá nic, to má tetu, která jim dělá účetnictví. A teprve nějaký malý procento jsou jako firmy, o kterých se potom ty klienti jako, nebo ty firmy perou. Jo. A ty se musí rozdělit ten trh. A takže vlastně pro Flexibilo všechny tyhle ty systémy je důležité získat klienta. A pak teprve se na něm vydělává jako v dalších letech, jo. Takže to je to klíčové. Takže když jsme získali 10 klientů, tak ten rok třeba se nic nevydělalo, ale druhý, třetí, čtvrtý, pátý už potom bylo. Mm-hmm. Takže ten účetnictví pro Linux bylo jako jedna z těch nejlepších kampaní, co bylo. Potom, co se teda ukázalo jako funkční, tak bylo, že jsme objížděli konference a přednášeli jsme třeba jako Linuxový. Tam to bylo docela jako jednoduchý, protože tam ty nás chtěli. No. Hele, a komu se to prodávalo v podstatě to, že to je na Linux? Protože jako Linuxová komunita zase až tak jako veliká není. A no, upřímně řečeno těm účetním, jako to je asi dost šumák, ne? Nebo naopak tam bych řekl, že ty budou konzervativní poměrně hodně. Jo, tak no ještě se potřeba podívat, jak firmy vybírají software, jo? Většinou k tomu mluví několik jako lidí, mluví do tomu účetní, mluví k tomu třeba obchodní ředitel a mluví k tomu ajťák, jo? To znamená, ano, my jsme prodali 10 licencí, ale ve skutečnosti to bylo tak, že ten ajťák, když potom bylo někde výběrový řízení, tak on
se mu líbilo Flexibi, protože podporoval jeho systém, tak ho tam prosadil mezi ty tři softwary, a který se jako kontaktovali. A my jsme v tu chvíli dostali tu šanci, kterou jsme prostě ve velkém jako procentu potom provedli, jakože jsme zvítězili. Jo. Mm-hmm. A to samé bylo s Macem. Jo. U Maca je to zase ředitel firmy, ten má, ten, dneska už teda mají skoro všichni Maca jakoby ve firmě, ale dřív to byli prostě jen ty ředitelé, protože to bylo drahý. A oni prostě řekli, hele, to má Mac. Takže to bylo tak, že my jsme prodali pro 9 počítačů, 9 z toho Windows, ale jeden byl Mac. Ale kdyby jsme neměli ten Mac, tak jsme neprodali ani jeden. Jako. Takže takhle to bylo a proto vlastně ten Linux byl takhle strašně úspěšný. Ale ještě teďko napadlo vlastně ještě možná zpátky jednu. My jsme taky, jak říkal jsem, že budu mluvit o chybách, co jsme na tím ještě moc nemluvili. Tak když jsme vlastně ten produkt přišel jako na trh, tak jsme si najali jako marketingovou agenturu, která nám jako měla pomoct. Jo? Takže oni se nás samozřejmě zeptali, co všechno ten produkt umí, takže my jsme to jako takhle podvyprávili. Oni připravili kampaň, a protože samozřejmě tyhle ty věci dělají vždycky pozdě, tak jako tam byly ty termíny napnutý, takže nám tu kampaň jako navrhli, my jsme ji teda jako zpřipomínkovali, zakceptovali, vyprdli, utratili jsme 800 tisíc a nic. Jakože vůbec. Vůbec nic, prostě. Jako. A to bylo jako taková jako nejdražší škola, jak to vlastně jakoby v tom odborným funguje s agenturama. Jo. Prostě oni neřeknou nikdy, co je dobře. Oni dokážou prodat T-Mobile, udělat jako pocitovou reklamu. Ale u toho odborního tématu, jako děláme všichni, tak vlastně nedokážu skoro nic. Jo. Mm-hmm. A to je věc, která je ten trend jako posiluje poslední dobou čím dál tím víc. Jo. Takže spoustu firm dneska má třeba veliký rozpočty na reklamu. A když pak člověk jako pátrá potom, tak zjistí, že půlka toho jsou jenom interní lidi. A teprve půlka toho třeba jde jako ven na nějaké jako věci. A ta půlka těch lidí to připravuje, jako aby na sociální sítě takové věci, ale dělá se to jako interně. A to je velká změna proti tomu, třeba jak to bývalo dřív. A v podstatě možná si člověk musí vrátit k tomu slovu marketing, že vlastně marketingové oddělení nedělají marketing, oni dělají propagaci. Jo. To je taková jako věc, která je jako postavená na hlavu, protože marketing ve skutečnosti to je jako cílení na trhy, dělají ty produktoví auneři, jako vlastníci těch produktů, ty, co ten produkt vlastně jako směřujou. Jo. A to je, když to řeknu, asi jedna z mála věcí, kterou jsme ve Flexibi dělali dobře, že vždycky jsme hledali něco, co ten produkt jakoby prodá, co ty lidi budou chtít. Jo. Takže třeba, když se objevila e-faktura ISDOC, dneska po ní skoro nikdo nezdechne, a když prostě přišla, tak oni zveřejnili standard a my jsme za týden vydali verzi, která to uměla. Jo. Hmm. Byli jsme první. Jo. A já jsem si teda myslel, že e-faktura bude větší jako úspěch. Jo. A tohle je vlastně to, jak se dneska ten marketing dělá. Ne, že je první, ale že se hledají ty věci, které ty lidi chtějí a člověk je přináší mezi prvníma. A ono je to potom atraktivní pro média, že jo, takže co se tak objevíte. Jo. A podobné zkušenosti říkali v CZ podcastu, když měli rozhovor s CDN 77 a tam taky jako první nasazovali a teď nevím Let's co. Let's Encrypt. No. A já myslím, že i HTTP 2 měli jedny z prvních. Jo, taky vždycky to bylo chvíli a tohle to je jako úžasné s tím Let's Encrypt. No. To je přesně tohle, co nám jako vždycky fungovalo a to byla z těch věcí, která jakoby to posouvá kupředu. No. A tam ta marketingová kampaň, to byly teda jako klasický kanál, jako třeba rádio nebo... No, zkoušeli jsme vložený letáky a takové věci, ale to prostě nefunguje, protože jako neznámý, takže jako dneska už bych to asi dělal trošku jiným způsobem, dneska bych šel víc jako osobní, jo. A my jsme... A billboardy jste tam taky zkoušeli? Jo, takhle, ne zrovna v tyhle ty kampani, billboardy jsme zkoušeli, s těma billboardama je to takový zvláštní, obecně billboardy nefungují. Kromě u firemního softwaru, to je jako výjimka, jo? Protože když se člověk koukne na ty dálnice, tak tam vždycky na těch dálnicích jsou firemní softwary. Vždycky v nějakém tom období před Vánocem a po Vánocích, jako březen, tam vždycky jsou. A to je proto, že ty majitelé těch firem jezdí furt sem tam po té dálnici, takže to vidí. Jo? A není to o tom, že oni by si řekli, je tady nějaký nový software. Ne, ono to je tak, že když jsme vydali ty billboardy, tak za náma chodili, co už nás znali a říkali, je, já viděl ten váš billboard. Vy už jste dobrý, vy už máte na billboardy. Mm-hmm. To bylo jako takový, spíš potvrzení, my máme na to utratit ty prachy za ty billboardy. Jo. Jo. A jinak třeba jako ten jeden billboard, jako když se člověk nakupuje ve velkém, tak je ta cena jiná. Ale typicky stojí ten jeden billboard na měsíc 10 až 20 tisíc. Jako. Dá se třeba i na 5 tisíc. Mm-hmm. Že když má člověk prostě 10 billboardů, tak to jsou potom částky, které lítají. Když třeba potom se dá na celý rok, tak už je to jako lepší. No. Plus teda ty billboardy většinou, co jsme jako použili, tak byly takový ty levnější, který skoro vůbec nefungují. Jako, protože to jsou v řádě vždycky, jo, člověk, už nejlepší jsou dneska ty osvětlený. Jasně. No a technologicky teda, vy jste to celý stavili? tak jo, celý je to Java,
Což vám dovolilo jít velice jako levně na ten Mac. Na ten Mac, no. Ale my jsme ještě na začátku, ono to jako začalo, protože jak už jsem nebyl úplně na začátku, tak to začalo jako swingová aplikace. A já jsem tehdy jako hodně řešil, že jsem si říkal, hele, spíš web, web je budoucnost, takovou HTML. A teď jsme řešili, jako, protože to bylo v roce 2008, přijmou to ty účetní, budou chtít používat webovou aplikaci, budeme schopni už tak vyladit, aby byla použitelná klávesnicí. Byl vůbec tenkrát už Ajax 2008? Samozřejmě, ten je od roku 2000, podle mě, nebo 2001, něco takového. Ale, jako, ale furt je to o tom třeba tou klávesnicí, tak jsme to jako řešili. A teď, ale by to znamenalo v podstatě se jako vrátit o rok, o půl roku zpátky a celý to jako přepsat do webu. Jo. Takže tehdy jsme udělali rozhodnutí, že to jako je swingová klasická desktopová aplikace, kterou potom tomu jako se doplnilo webový, ale jako z dnešního pohledu jsme měli jít prostě zpátky, udělat rovnou tu webový rozhraní a kašla na tu klientskou, na tu desktopovou aplikaci. Jo. Otázka je, jestli bychom tady byli, jestli jakoby to kritické období bychom přežili, jo, protože to samozřejmě bylo nepříjemné. No, vlastně ty dvě firmy, které založily Winstrom, tak oni do toho lili prachy. Až do jednoho dne, kdy takhle lusknutím prostě přestali. Jako. A to bohužel nebylo ani jako plánovaný. To bylo prostě najednou se něco změny na trhu, 2008 byla krize, nemůžeme už dál dávat peníze. Toho. Takže já jsem vlastně už tu firmu řídil a teď prostě jen tak a dojdu vám prachy. Jako. Prostě příští měsíc už nedostanete žádný jako příspěvek na ten rozvoj. A jaký byly milníky v životě Flexi? Já tak jsem zaznamenal, že poměrně dost rozruchu jako způsobilo vydání API, ale to bylo, teď je to jako jeden z velkých argumentů a myslím si, že možná čím dál větší, ne? No to ještě poroste, ne? No tak určitě to první, jako ten Linux, to byl velký, pak samozřejmě Mac, to bylo taky jako druhá takový jako milník. K tomu Macu jsme i byli v tom pořadu, jak se jmenuje, Digit. Tam jsme byli i vlastně, kvůli Macu jsme byli i v Digitu, tam byl vlastně ten Martin Štekl, měl tam rozhovor. Potom samozřejmě API. Já už jsem o tom trošku mluvil, že jsme vlastně, když jsme dělali ty informační systémy, tak jsme dělali věci jako znovu, párování, plátby, takovýhle věci. A tehdy jsem si jako říkal, že by to mělo jít jako líp, abych to prostě nemusel pokaždý programovat znova. Takže když jsme potom dělali jako Flexibee, tak jsem jako si řekl, musíme udělat něco jako API, aby jsme to propojili a tyhle ty věci jsme vůbec řešit nemuseli, aby prostě jenom se to propojilo, že jo. A tam, takže vlastně jako prvním logickým argumentem bylo jako REST, rozhraní, takže jsme jako řešili, jak to do toho dostat, aby se to dalo napojit, no. Takže jsme navrhli to, ten REST a s tím samozřejmě souviselo potom nějaká jako první pokusná verze toho webového rozhraní. A udělali jsme API, ono jako na první pohled to API vypadá, že je docela jednoduchý, takový to jako propojím, založím záznam. Ale potom takový těch akcí, tam potom jako kvanta, jo. Takže když to ještě řeknu, dneska jsme proti konkurenci furt po nějaký 4 roky jako napřed, nebo teda dneska Flexibee, proti konkurenci 4 roky napřed, i když už některá konkurence třeba to API jako dodává. A to udělalo jako velký úspěch, protože se začali objevovat najednou jako velcí klienti, kteří to používali. A taky to byl i jako občas jako i zdroj problémů Flexibee, protože v době, kdy jsme měli třeba relativně malý obrat, tak přišel jeden klient, který řekl, potřebujeme ten systém, potřebujeme do nějaké úpravy a jakoby něco si jako naříkal. A pro nás to bylo docela dost peněz, takže jsme jako to začali pro něj dělat, ale tím jsme trochu jako zpomalili se. A dneska vím, že jsme do té zakázky vůbec neměli jít, že jsme prostě nějakou dobu věnovali energii tomuhle tomu klientovi, místo aby jsme dělali to, co je důležité pro ty klienty. Takže API pro ten produkt, co bylo nejlepší. Takže API je furt super. Měli jsme trochu problém, jak to klientům vysvětlovat, jo? Že prostě API je super, ale takže jsme to jako nějak ani třeba v marketingu moc nepoužívali, spíš jsme to jako občas, jo, že já jsem dělal třeba články, jsme o tom napsal, takže jsme udělali článek na Ruta, já mám tenhle ten server docela rád, je to takový jako technický, takže jsme napsali článek o tom, jak jsme to převáděli, jak to API funguje, dali jsme to tam a ono to vždycky má poměrně hodně velkou odezvu z té odborné komunity. A vím, že třeba Sun, když oni dělali nějakou knihovnu, kterou jsme tam použili, tak nás vyjmenovával na stránkách jak se jmenuje, Jersey, ta knihovna se jmenuje Jersey, je to pro práci s REST, nebo návrh to REST API. To dělají právě, myslím, kluci v Praze, ne? No, a oni nás jmenovali asi mezi pěti jako implementacema, do teďka tam je Winstrom, myslím, jo, uvedený. Takže to bylo docela super, a potom samozřejmě Cloud, to byla zase další kampaň, ale to možná potom za chvilku. No a když jsme dělali to API, tak já jsem takhle jednou seděl na obědě s jedním kamarádem, kterým jako se vždycky občas scházím a bavili jsme se o tom, co jako dělat dál.
A on mi říká, vy máte skvělý to API. A já tak jako si říkám, no to je vlastně pravda, proč my to jako nepoužíváme marketingově nějak víc. Takže jsme začali dělat to, že jsme začali dělat jako Flexibee Developers Day. Tehdy už jsme teda používali to jméno Flexibee a k tomu se snad taky ještě vrátíme. Takže jsme začali dělat jako konferenci, kde přijde třeba 80 lidí, 90 jako vývojářů, byla bezplatně. Vy říkali mi, jako Vašek Stoupa z WebExpa, dřív teda WebExpa, mi říkal, no tam se přihlásí 100 lidí a přijde jich půlka. Jo. Tak u nás se přihlásilo 100 lidí a přišlo jich 80, protože to pro ně bylo strašně zajímavé. A vlastně to se dělalo každý rok. A teď konce, jak jsme dělali backendisty, tak mě tam překvapilo, kolik těch vývojářů znalo API a skutečně ho jako používalo v nějakém produktu. Tam prostě se přihlásili jako 15 lidí, že prostě s tím dělalo a že to bylo jako dobrý. A viděl jsi nějaký zajímavý nastavby nad tím? Tak třeba společnost InTime, ta to dělá docela hezky. Jako to byla jedna z těch největších prvních, kdy oni dělají, že když si člověk něco objedná balík, tak když už potom dojde k té fakturaci, tak to se potom zanese do Flexibee. To byla jedna jako z těch zajímavých implementací. A potom třeba Asset. Tady pro Čechách Asset to používá a oni to používají jako úložiště, takže oni nad tím mají spoustu věcí udělaných jako přes API. A to je docela hodně, hodně jako zajímavý. No. Potom třeba e-shopy to používají, ale to jsou jako už desítky. Takže my jsme vždycky na těch akcích dělali, že jsme jako zvali ty partnery, aby to ukázali. No. Jasně. Což byla jedna jako z věcí, která taky vždycky fungovala, protože vždycky ty partneři se vždycky chtěli nějak prezentovat a to, co udělali, takže my jsme jako pozvali na ty Flexibee Developers Day, případně na ty setkání, co jsme vydělali jako partnerský. A oni to tam jako předvedli a tím pádem jsme vždycky jako vypadali mnohem líp, jakože toho děláme mnohem víc, než, jako, než jenom někde nějaká firma, protože opravdu nad tím byli lidi a když tam byly jako jména jako Asset, InTime, nebo třeba teďko Kiwi, že jo? Kiwi, dřív Skypicker, tak ty vlastně používají Flexibee taky, jo? Mají napojený přes API. A právě třeba v tom Assetu o tom pronesli, jako ten člověk řekl, jako, že když to čet, takže mu přišlo, jako, že u toho někdo přemýšlel, když to nebylo. No a říkal jsi, že teda dalším milníkem byl cloud. Dalším co vás jako k tomu vedlo? No, tak samozřejmě je to jako buzzword, jo, jako je to hype. A jinými slovy, chtěli jste být zase první v tomhle tom, abyste... No, nevím, jako... jestli první, ale chtěli jsme, vlastně na tom českém trhu účetních softwaru jsme chtěli být první a vlastně i byli. Takže jsme, že jo, ono to bylo tak, že bychom klientům nabízali hosting. Jo, to znamená, že jsme to provozovali, každému klientovi jsme pustili vlastní databázi, vlastní aplikační server a provozovali jsme to všechno jako na jednom serveru. Problém je, že vždycky přišel klient, řekl, já to chci vyzkoušet, tak my jsme to zprovoznili a vlastně to, ty klienti, kteří to nepoužívali, tak nám jako rostlo množství, jako nebo ta zátěž paměťová, a i když to nepoužívali. Jo. Takže vlastně jako přišla doba, kdy jsme si jako sedli a řekli, hele, uděláme to cloudový. A teď samozřejmě otázka, co je cloudový. Pro mě cloudový je, že ty náklady na ten provoz na tom serveru jsou velmi nízké. Jo? To znamená, dneska všichni konkurenti říkají, že mají cloud, ale dělají to přes terminálové služby. Jo? To znamená, že když se ten klient připojí, tak mu musí alokovat jakoby obrazovku, ale tam mají ten aplikační server a ten databázový server jakoby rezervovaný pro něj. To znamená, i když on nepracuje, tak tam ty zdroje jsou relativně velký. Současně třeba licencování Microsoftu v podstatě skoro vždycky vyžaduje, aby to bylo jako na uživatele. Jo? Takže ty náklady jsou relativně velký, většinou se to pohybuje třeba 600-700 korun tržní cena, ne náklady, za ten provoz. Jo? A my jsme si říkali, ne, my to musíme udělat výrazně tak jako levněji. Takže jsme upravili to, že ta klientská aplikace, ona se dokáže jako připojit přes internet nějakým jako vlastním protokolem, tomu aplikačnímu serveru. Takže my nepotřebujeme, Flexibee nepotřebuje terminálové služby, prostě to funguje normálně. Současně jsme upravili ten aplikační server tak, aby neměl náklady na to, když tam ten klient jako není. Jo? A jediné, co je, máme databázi někde na disku, která třeba prázdná má 50 MB, protože tam je znova číselní PSČ a takových jako věcí, takže tam je znova. A tohle jsme jako upravili, to trvalo jenom třeba jako člověk jako rok, takže nějakou dobu. A vlastně jsme upravili tu aplikaci, že byla hrozně levná i jako provozovat. No a na tom jsme potom postavili tu kampaň. A ještě k tomu možná... A co jste vybrali ještě za poskytovatele toho cloudu? No, my jsme měli vlastní servery tehdy. My jsme jako dělali analýzu. Takže žádná a Amazon nebo podobně. Zatím tehdy ještě ne. Dneska už to běží na Amazonu, ale tehdy ještě to nebylo, že jo. To je taky 4-5 let. Já nevím, no, 2002, 2003. Já potom odkážu ty články, já jsem dělal i články, i přednášky o tom, co jsme dělali. A to je druhá věc, že my jsme vždycky jezdili na konference, protože to byla jedna z mála věcí, co fungovalo, jako odborný články a ty konference. Takže jsem přijel na konferenci, která se jako jmenovala, tam jsem měl přednášku a ta se jmenovala Převod desktopové aplikace do cloudu. Jo?
A teď samozřejmě jako to vybylo tak, že třeba byly paralelně ty přednášky. A teď všichni odešli do druhý. Jo? A pak se třeba vraceli, jako, protože prostě ten název pro ně nebyl jako zajímavý. Takže pak jsme na tu další už jako konferenci, tak se to jmenovalo Zmrakování pružné včely. Jo? A třeba potom jsme se, když jsme se věnovali o cloudu, ještě jako dál zase téma tak o bezpečnosti, tak jsem to nazval Cloud je bezpečný a basta. Jo? Aby to jako už podle toho názvu vypadalo nějak zajímavě, protože když tam ty lidi dostanu, tak už je jako většinou nějakým způsobem nadchnu nějakýma vtipama, něco vyprávím, něco zajímavého, ale oni tam ty lidi dneska jako přebytek toho, tak tam nechtěli chodit. Takže vtipný názvy jsou docela jako důležitý. Proto třeba Grudl měl přednášku, myslím, můj první sex nebo něco takového, jako, tak jak se jmenovala. Jasně. A ty konference byly jako technologicky zaměřené a přesto jste tam získali zákazníky, jo? Nebo no takhle, tam ono to je zase tak, že my jsme potřebovali se dostat těm klientům, že? A tomu obchodnímu řediteli se jde blbě s nějakým takovýmhle jako softwarem, takže my jsme šli přes ty ajťáky. Mm-hmm. To znamená, aby oni o tom věděli a oni to potom doporučili dál. Jo? Jo. A to fungovalo jako úplně skvěle. Jako, jo? A dokonce to vždycky vypadalo tak, že když to tam ten ajťák doporučil, tak my jsme měli jako želízko v ohni, on to tam protlačoval. Jako, jo? Mm-hmm. Takže my jsme se i snažili jako vždycky vyjít jako vstříc. Hodně to bylo samozřejmě vždycky, kromě toho marketingu, potom o té komunikaci, aby to, že aby on, když má problém, aby se mu pomohli to vyřešit. Jo. A to bylo. Hele, a tak když už jsme nazvali ten díl, jako jaký chyby jsme nezvládli nasekat, tak něco pověz o těch failech. Tak faily, no, tak fail, tak může být takový fail výběr jména. My jsme měli to Winstrom, jo. A my jsme jako viděli, že to není úplně ideální, protože ty Win a tak jako. A taky to lidi to říkali Winstorm. Na jedné přednášce mě představili jako Petr Freshman z firmy Winstorm. Tak už jsme si řekli, ne, musíme to přejmenovat. Takže jsme řešili jméno, že jo? A prostě to je peklo vždycky vymyslet nový jméno. Takže jsme jako nevěděli, jak na to. Takže my jsme zrovna tehdy spolupracovali s jednou agenturou a ta přišla a řekla, hele, za 50 tisíc my vám uděláme výběr jména. A vymysleli jako proces, kdy my jsme vymysleli, co to má znamenat, takže jsme jako nadefinovali, co všechno to má znamenat. Takže takový jako příjemný, pracovitý, efektivní, takovýhle jako věci, vymysleli jsme si vlastní jména a oni to jako nasypali do nějakého jako systému, kde byli živí lidi a kteří řekli, který jméno se ti nejvíc líbí, potom v druhém kroku se dozvěděli, co to je, pak vybrali znovu, který se jim líbí a pak mohli něco navrhnout. A to, co navrhli, tak se jako dalo dalším uživatelům, jo. A mělo to dvě kola, nejdřív první kolo teda a z toho něco jako vypadlo, že jo, a teď tam byly jako názvy. A kolik tam bylo lidí? Já nevím, jako stovky, jako, ale jo. Prostě jako crowdsourcing, nevím, jak se jmenuje. A teď jsme jako řešili, jako, a já už jsem si říkal, tak to jsme vyhodili peníze, to prostě to je hrozný, jako, z toho vypadlo. Be Flexigo Easynomics, tož bylo docela jako dobrý, no, a teď jsme jako řešili, a tak jsme zkompengulovali to Flexigo a Flexibee dohromady, a fakt jsem si myslel, že jsme vyhodili peníze, no, ale nakonec z toho to jméno fakt vyšlo, jako. A pak bylo druhý kolo, kde bylo Flexigo a Flexibee, jako, a oba vyšly jako hodně podobně. Easynomics bylo dál, takže jsme zvolili to Flexibee za 50 000 jméno. No a pak pokračovalo logo. Tak jsme jako si poptali, kolik trvá logo. A u té firmy, co nám poradila ten systém, jako, jak to udělat, tak řekli 50 000 jako logo. Takže no dobrý, a pak jsme se zeptali nějakých dalších firm, a ty robili 20 tisíc logo jako návrh, tak jsme si řekli 50 je moc a vzali jsme za těch 20 tisíc. A teď nám poslali prostě 20 návrhů, který jsme si měli vybrat. No. A my jsme neprozřetelně s tou první firmou, protože my jsme jako víc spolupracovali, ty návrhy ukázali. Jo. No a oni nám jako odpověď poslali návrh loga, co jsme pak použili. Že jo. A to bylo prostě jako o 100% lepší. Že jo. A ten člověk ví, bude to stát 50 tisíc, anebo použijeme ošklivý. No. Tak jsme nakonec dali těch 50 tisíc. S tamtou firmou jsme teda dali skicovný, což je teda věc, na kterou potom ty firmy docela slyší, že se jako rádi baví. A máme logo. Jako. A to bylo teda, myslím, že jako jméno Flexibee a to logo bylo jako moc hezký. A doména byla volná? No. Flexibee.com ne teda. To jsem po letech potom koupil od spekulanta za 10 000 korun. No, to ještě teda, nevyšlo tak hrozně. To vyšlo, on jako chtěl víc, ale já jsem to usmloval. Takže to bylo dobrý, no, ale hlavně to jméno bylo na Slovensku skvělý, protože u nás je jako flexibilní, a na Slovensku flexibilné řešení. Což jako je super. No. Tak třeba jeden z těch failů byly naše opakované pokusy exportovat, nebo jako dostat se na Slovensko. Jo. A to byl jako asi jako jeden fail. A potom, což se nám jako nedařilo dlouhou dobu, teďkon teda už jsme v Abře, tak už tam máme jako lokální zastoupení. Jeden jako takový největší fail bylo,
je jakoby odtržení managementu od vývoje. Jo. Ono prostě v určité fázi bylo to takový, že jsem řešil prostě jako přežijem vůbec. Takže jsem si řekl jako dobrý, tak já budu teď nejdůležitější je prodávat. Jo. Kašlu na všechno, na marketing, prodej. A tak to byly věci, kterým jsem se jako hodně věnoval s těma lidma. A neměl jsem tolik jako kapacity na ten tým. Jo. Což byla podle mě docela chyba. To jako, na druhou stranu asi možná jsem jako nedokázal jsem to víc, jo, ale prostě bylo tam určitý to odtržení, který bylo docela chyba. A potom samozřejmě ještě druhá... Měla to souvislost jako s počtem lidí, nebo spíš s tím, ne, že ještě, jako ne, no to neměl? Spíš jsem to jako nestíhal, protože tam jde o to, že prostě ve chvíli, kdy člověk ví, že s tím personálem za rok už tady jako nebude, protože ty peníze na to nejsou, tak jsem se musel začít jako ta myš v tom týmhle prostě šlapat. A při tom šlapání jsem neměl čas jako řešit ten zbytek té firmy úplně tak dobře. Takže tam byly jako nějaký mouchy. No a vedlo to k čemu teda, tohle odtržení? Já si myslím, že jsme pak běželi pomalejš. Jo. Že prostě se ty věci dali líp jako delegovat. Jo. A to byl jako jeden z věcí, je, že vlastně jsme měli na začátku jakoby podfinancovaný ty investice. Že jsme měli ještě sehnat víc peněz na ten rozvoj toho projektu, protože my jsme se to snažili tím samorozvojem, už jako to, na co vyděláme, investujeme. Což na tomhle oboru je hrozně těžký, jo, protože ten obor je jako z principu konzervativní. Jo. Mm-hmm. A ty klienti nechtějí přecházet, ale samozřejmě, když člověk jako přesvědčí, tak oni zase nechtějí odejít. Jo. To je jako na tomhle oboru hrozně jako zajímavý, že když to řeknu, dokud člověk jim jako nekálí na hlavu, tak oni neodejdou. A ještě i když jim kálí na hlavu, tak ještě dlouho neodejdou. Jo. Což je jako hodně zvláštní. My třeba jsme tomuhle říkali přistávací letadlo. Jo? Většina těch firm v České republice, kromě několika, pěti, sedmi na tom jako trhu těch účetních softwarů, tak už jsou přistávací letadla. Jo? To jsou prostě firmy, které ten vývoj stál něco. Jo? Vždycky platí, že vývoj další generace stojí dvakrát až desetkrát tolik, co stála ta předchozí. Tak ty firmy nainvestovaly ty peníze do toho produktu, typicky ty dosovský. Ale teď, a teď jim to vydělává slušný prachy, jo? Teď prostě opravdu oni mají zisky skoro za nic. Jenomže už nemají peníze na to, aby to vzali a udělali novou generaci. Jo? Takže oni pomalu ztrácí klienty, ale jenom pomalu, je to jako přistávací letadlo. Mm-hmm. A když jsem se o tom bavil nedávno s nějakým člověkem, tak on mi říkal, no to je jasný, protože firemní software vydělává až ve chvíli, kdy je deprecated. Jo? A to je vlastně jako... mi jako došlo, no jo, vlastně takhle to je, jo. To znamená, on ta firma, jako její hodnota je prostě v té konzervativnosti, což je hrozně těžký, když ji chceš zvětšit, ale potom, když už je, tak v podstatě jako můžeš dát nohy na stůl, by se dalo říct, a může to jít dál, jako no. Ale to znamená, že i to byl jako jeden z důvodů, že potom jsme se dostali nál, jakoby do té fáze, kdy jsme začali uvažovat o tom prodeji, kdy už mi jako došlo, že prostě tak, jak to máme teďko, že prostě s tím snažením to nedokážu zvednout, jo? Že prostě potřebujeme něco, nějaký jako externí impuls, peníze, víc jako reklamy nebo něco takového, jo? Protože většina těch konkurentů, kromě třeba 4, který můžu jako vyjmenovat, tak oni už jsou v tom režimu toho přistávacího letadla. A oni ty lidi, že jo, za chvilku už jim bude 60, 65, 70, oni půjdou do důchodu, jo? A většina těch produktů skončí. A zůstane jich tady několik, jo? Já nevím, Money, Abra, nebo jako to Flexibí, Pohoda, já nevím, ještě nějaký, jako v těch malých, samozřejmě pak jsou ty velký systémy, ale v těch malých zůstanou vlastně tyhle ty 4 hráči, Asseco. A vlastně ostatní nemají šanci se tam dostat, jo. Mm-hmm. A já když se třeba dneska bavím jako s lidma, tak když to jako řeknu, to, co jsme, ono jako Flexibí není až tak obrovský, ale to, co jsme jako dokázali, je hrozně jako překvapivý. A prostě podle mě to už nikdo jiný jako nezopakuje, jo. Proto třeba já oceňuju, že to Fakturoid nechtějí dělat účetnictví, protože prostě ví, co dělají. Jako jo. Protože kdyby se vrhli do toho účetnictví, tak to prostě otevřou pandořinu skřínku, která je sežere. A v té určité fázi se jako dostalo, že už to jako jsme neviděli, co dál. Takže jsme jako začali jako o tom uvažovat a vlastně ozvali se z Abry. A půl roku, no to trvalo skoro půl roku, než se to jako podepsalo, protože nějaký jako analýza due diligence na průzkoumání toho. Ale ve skutečnosti nakonec třeba ta diskuze o té částce nebo o té ceně, tak vůbec nebyla na základě těch, nebo ne, přihlíželo se těm ekonomickým výsledkům, ale ne tolik, jo. A potom půl roku potom, co se to vlastně podepsalo, tak nás potom kontaktoval i Ziegler, bohužel ještě už bylo pozdě jako na to, aby se to
posunulo dál, jako aby jsme už to bylo s Abrou jako domluvený. Mm-hmm. No a ten prodej, jakým způsobem to jako probíhá? Oni v podstatě vezmou veškerý personál a... Ne, tak v tomhle případě SROčko to, existuje. Ta Abra jakoby pojistí, že ve chvíli, kdy se to prodá, tak jako ty lidi se nerozprchnou, protože... Tak to pojistit nejde. Dá se to pojistit u těch jako majitelů, což se do určitý míry stalo nějakou obchodní smlouvou, že my jsme tam museli nějakou dobu zůstat a to se stalo. A ty lidi prostě mohli utíct. Ono to bylo tak, že se vyměnil management, že se vyměnil vlastník, takže už to bylo, my jsme dostali akcie Abry a pokračovali jsme tam dál. Mm-hmm. Takže postupně se tam dávalo jako to předání, což teda jako bylo náročný, kdy vlastně člověk řeší to, jako to předávání, to znamená sjednocování těch procesů. A tam jako bylo taky několik jako chyb, které jsme udělali, že jsme měli tu... Že jsme některé ty věci dělali moc rychle, ty integrační, takže se jako objevily potíže, které by nemusely být. To znamená, místo, aby jsme prodávali, tak jsme řešili integraci, což se mohlo třeba řešit o půl roku, o rok později, má pomalejším tempem. A měli jsme taky tomu vyhradit jako víc lidí, protože opravdu je to náročné. No a to je i vlastně jako důvod, proč většina těch majitelů odchází cca po dvou letech. Já jsem odešel po dvou letech, Šraky odchází po dvou letech. Mm-hmm. A to je celý vlastně z toho důvodu, že ten první rok tam člověk jako má spoustu práce s tou integrací. Jak to zintegrovat a to. A potom ten druhý rok už najednou jako je to zintegrovaný, už ty věci fungují jako automaticky. A v tom třeba Abra je fakt jako skvělá. Jo. Aby na tom trhu, kde Abra je, tak mohla fungovat. Tak oni jsou nesmírně efektivní. Tam je prostě všechno jede jako po másle. Jo. Všechno je jako je nastavený a flexi by to přebíralo. Mm-hmm. A potom ten druhý rok, vlastně už je to jede a teď už samozřejmě člověk šel se nějak zanořuje do té globální struktury a v tu chvíli v podstatě už tam člověk úplně nepasoval a úplně se jako neseděl, takže jsem si řekl, že už je jako doba jít dál, jako abych už... No a co teda začínáš novýho? No, je to, když jsme to nakousli, tak rozjíždíme nový projekt, který navazuje určitým jakoby myšlenkově na to, co jsme dělali ve Flexibí. Jednou tou velkou výhodou Flexibí je to API, to znamená možnosti propojení s dalšími aplikacemi. A oni na nás kontaktovali jako několikrát měsíčně firmy, které říkali, hele, my bychom chtěli to s vámi propojit, protože to dává smysl. Typicky firma chtěla, aby takový ten proces na vymáhání pohledávek, aby se tam napojil, takže ty lidi nemusí nic řešit. Jo, je to jako jednoduchý. Jo, jenom kliknou a ono se to napojí. Nebo prostě chtěli nějaký třeba automatický zpracovat. Jako spíš, aby vy jste se napojili na ně, protože no, oni klienti, na vás mohli díky oni na nás API, mohli, ale ono je potřeba tam to dostat jako do toho uživatelského rozhraní. Aby prostě ten člověk viděl fakturu, viděl třeba přehled neuhrazených a řekl prostě vymáhat, protože to z nich nedostanu. Jo? Jasně. A nebo aby mu to třeba řeklo, musí se udělat písemná upomínka, protože to pak můžete provzít k soudu a tam teprve pak se to může vymáhat. Jo? A to jsou jako věci, a to se na nás obraceli každou chvíli. Jo? A my jsme je do určitý míry museli jako odmítat. Nebo my jsme je neodmítali, ale my jsme jim jako nemohli jít úplně naproti. Protože prostě pro Flexibí je hlavní to účetnictví. Prostě Flexibí je účetní software, a tady má API. Jo? A mě to prostě vždycky jako mrzelo, takže my jsme i vymýšleli jednu dobu, my jsme tomu říkali jako integrace GUI, kdy si v podstatě kromě toho na ty API můžu do toho svého systému vložit i třeba editaci faktury. Jo? Ale prostě to nešlo dál. Jo? A já jsem si jako někdy řekl, že by bylo dobrý jako dělat software, který by dělal jenom tyhle ty integrace. To znamená to, co Flexibí nemůže úplně udělat, protože prostě dělá účetnictví a ne propojení s kdo ví čím, tak že bychom udělali něco, co ty aplikace propojí, aby prostě dokázali spolupracovat. Protože to bude za prvý, pro nás to bude cílem, za druhý to bude jednodušší, protože když prostě na jedné straně napojím 5 účetních softwarů, tak na druhé straně můžu napojit 20 dalších aplikací a nemusím pro každou z nich dělat to napojení. Mm-hmm. A budeme na to mít i jako prostředky, protože to bude to hlavní. Ono samozřejmě tohle to jakoby není úplně na první pohled nic novýho. Nicméně, co se změnilo, je právě ta jako všeobecná dostupnost těch restových API a to, že všechny ty aplikace jsou webové. A to je něco, co se opravdu změnilo. A současně teda i cloud, který výrazně zlevnil možnost toho provozu těch věcí v
cloudu na tom hostingu. Takže to je jako věci, co se změnily a z toho jako vyplývá několik věcí. Takže typicky dneska jsou jako big data nástroje. Jo? To má třeba typicky Keboola a Good Data a další jako firmy, které berou data z různých firm a analyzují je. To je jako to tady je. Potom jsou jako na druhé straně věci, jako je Zapier, což je skvělá služba, která dokáže typicky udělat jako je napojená na API, a když třeba nevím, přiznikne faktura, tak oni ji dokážou poslat mailem. To znamená události. Typicky bývá, když se nás zmíní někdo na Twitteru, tak mi do Slacku přijde nějaká zpráva. Jo. Mm-hmm. Současně i třeba Slack a další služby začínají hodně dělat to propojení. Jo. A tohle, když se jako všechno spojilo dohromady, tak mi jako došlo, že by se z toho dal udělat nástroj, který dokáže ty aplikace zintegrovat. Nicméně, protože furt je to jako hodně složitý problém, tak dneska se to dá, že si člověk najme firmu a ona mu tu integraci udělá. Jo? Ale stojí to relativně dost peněz. A my jsme vymysleli systém, který tu integraci umí velmi levně. Není to tak, že bychom do každého nahrávali všechno, ale fungujeme podobně jako ty big data nástroje, že my z různých zdrojů pozbíráme data na jednu hromadu a pak s nima vlastně můžeme dělat nějaký jako předzpracování. Takže třeba typicky ty požadavky z helpdesku můžeme ohodnotit, jestli ten klient byl spokojený nebo nespokojený. A co pak je hodně jako zajímavý je, že děláme integraci uživatelského rozhraní. K tomu, aby jsme to mohli integrovat, tak potřebujeme aplikaci, aby byla webová, a já tomu říkám, aby to byla restová aplikace. To znamená, aby byla webová a měla rozumnou strukturu URL. Takže typicky, když vlezu na Gmail, tak má v URL IDčko mailu. Jo. Mhm. A to je to, na čem jsme to postavili. To znamená, my máme dneska rozšíření pro prohlížeč, protože to bohužel jiným způsobem nejde. Spolu něj zjistíme, na co se ten uživatel dívá a na základě toho mu ukazujeme ty související údaje. Jo? Můžeme to ukazovat někde vedle, v tuhle chvíli to v podstatě vkládáme do prohlížeče a třeba u Gmailu to přímo vkládáme do té obrazovky toho Gmailu, takže to tam jako vložený, takže to nějak neruší. A pak z toho samozřejmě vychází spoustu zajímavých scénářů, takže třeba typicky přijde mi mail od člověka, se kterým jsem v životě nemluvil. Přes LinkedIn se zjistí, pro jakou firmu pracuje. Pak se to jméno firmy přes nějakou službu typu Firmo nebo Merck opraví, aby to bylo správný jméno firmy. Pak se zjistí, jaký má ekonomické výsledky, takže mi to hned řekne, jaký má zisk, kolik procent mají marži a takovéhle věci. Mhm. A to tam všechno vidím. A pak současně se to podívá do CRM a ukáže mi to z údaje z té firmy. A pak samozřejmě můžeme jít dál. Pak se to podívá do projektového systému, už mám firmu, z něj získám, jaký mám projekty, a tam zjistím, jaký projekty jsou otevřen. Takže jenom přijde mail a tam vidím všechny tyhle údaje. Ekonomické údaje firmy vidím, jakých firm třeba on se ten člověk, v jakým pracuje, to znamená ještě, kde se týká jinde třeba. Mm-hmm. Současně vidím to, v jakým je CRM a můžu kliknout a přejít do toho CRM. Ale i vidím, jaký má otevřený projekty, jaký má otevřený tikety v helpdesku, protože to je takhle vlastně propojený napříč těma systémama. A my teda neděláme to, že bychom museli úplně dokonale rozumět těm datům. My jim stačí rozumět dostatečně dobře. Takže třeba faktura, to je po celém světě do určitý míry stejná. Má datum vystavení, datum splatnosti, stav úhrady, jestli je uhrazená nebo ne, příjemce, částku zdaní, ať už je to DPH nebo obratová daň, to už je jedno. Ale v podstatě tyhle ty věci jsou všude stejné. Takže my jsme udělali to, že jsme navrhli virtuální metamodel celého jako světa, těch hlavních systémů. A na to mapujeme ty data. Takže my vlastně dneska, zatím teda my jsme jako v počátcí, takže máme asi 35 systémů, které už propojujeme, můžeme udělat to, že ukážeme ty data jako unifikovaný API pro čtení. Takže my víme, tohle je faktura, ta je na tuhle tu firmu a ta má nějaký takovouhle částku a je neuhrazena. Jo? Mm-hmm. Současně samozřejmě to není jenom jako účetnictví, třeba telefonní systémy, helpdeskový systémy, je jich spoustu. Takže takhle. A máte to jakoby read-only, anebo je tam jako, že tak jedním klikem teda, jak jsi říkal, třeba vystavím to vymáhání? V tuhle chvíli je to read-only, ale už vznikají první jako zapisovací boxy. To znamená, umožňujeme uživateli navrhnout, jako nakreslit, nebo navrhnout kousek aplikace, která má většinou jako čtvercový, která se vloží do té stránky a tam může dělat něco různého. To znamená, ona má informaci třeba o sobě fakturu, mm-hmm. A když kliknu, tak ona jim může třeba předat a ty faktury může potom pustit to vymáhání. Takže to je jako do určitý míry i write, ale primárně je to pro čtení, protože ve chvíli, kdy je to write, tak už musím řešit jako tu problematiku mnohem větší. Ale připravujeme takovýhle boxíky, takže typicky třeba pro to vymáhání může to být třeba toggle pro měření
toho času, na který strávím na určitým projektu. Je to samozřejmě to ještě i dál, že typicky dokážeme jako ukazovat i data, jako vazbu, která v žádném tom systému není. Jo? Typicky mám, přijde mi mail, tam se mi přes CRM ukáže jméno firmy a pod tím se mi ukáže složka z Google Drive s smlouvama té firmy. Mm-hmm. Já kliknu a otevřu si smlouvu. Jo? A to už není v žádném tom systému. Je to prostě takhle napříč. Jo? Případně potom se dají dělat vazby ruční, takže typicky přijde mi telefon, zvednu telefon na obrazovce se mi ukáže v nějakém tom telefonním systému, s kým aktuálně mluvím. Nemám na něj žádnou vazbu. Můžu přes jednoduchý boxík napsat jméno firmy a on mi udělá vazbu mezi telefonem a tou firmou. A není to v žádném systému, ale ta vazba tam existuje. Můžu si najmout programátory, anebo to v podstatě jednoduchým způsobem naklikat, že si udělám jako šup šup a mám tam vlastně to propojení udělaný. Může to samozřejmě udělat i to, že typicky firmy mění systém, takže do určité doby používali jeden systém, pak používají druhý systém a tohle z toho může udělat tu kontinuitu, protože my furt víme, co to je, co je třeba telefonát, takže můžeme ukazovat i jako starý telefonáty, nový telefonáty. Případně, co třeba hodně pomáhá, tak jsou scénáře, že ta firma nemá dostatek licencí, ale potřebuje do toho systému nahlížet, je drahej. Tak tam jenom vidím prostě otevřené tikety a když kliknu, teprve se dostanu do toho systému a můžu třeba řešit, kde dostat přístup, protože ho tam nemám. Mm-hmm. A ta cílovka pro vás je, jak kdo? No, firmy prostě, protože ty to potřebují. Jako, když je úplně malá firma, tak ta nepotřebuje úplně jako integrovaný ty aplikace. Když ta firma trošku jakoby vyroste, tak dneska v podstatě má několik možností, že jo? Buď používat oddělené aplikace a pro každý ten svět, ale pak levá ruka neví, co dělá pravá, že jo? Nebo používat softwary all-in-one, jo? Což jsou skvělý, to je třeba určitý míry Flexibee, Abra, to takovýhle software dělá, tady dělá všechno. Problém je, že ty jednotlivé moduly nejsou nejlepší, oni jsou jako dostateční, ale prostě dneska na trhu existují mnohem lepší, nebo jsou třeba mnohem lepší pro tu danou jako cílovou skupinu, jo? Protože rozdíly si děláš webové stránky, nebo jestli děláš jako úplně i programováním, nebo jestli děláš jenom kresby. Jako. To je prostě obrovský rozdíl v tom, jak ta firma funguje. A dneska ty nástroje na to jsou použitelný, pěkný, ale když ta firma vyroste a chce to integrovat, tak musí prostě koupit a použít ne úplně ideální software. Jo? Ale kdy takový ty software jako nemají všechno. Jo? A tak používají to jako odděleně. Třeba Abra má 3 helpdeskové systémy. Jo? Jeden má Flexibee, druhý má PrimaAir, který je globálně, takže tam třeba řeší překlady. A třetí je ten integrovaný v té Abře, co podstatě nabízí. Jo? A kdyby to chtěli integrovat, tak je to strašně drahý projekt. Ale ve chvíli, kdyby třeba použili něco jakovýho, co děláme my, tak je to projekt, který je jako na desetině nebo i setině ceny té integrace. Ale dalo by se jako povídat dlouho, ale myslím, že už se blížíme konci toho vyhrazeného času, co jsme si řekli. A na závěr nějaké věci ohledně toho nového projektu, kam to teda chceš táhnout, nebo kdy s tím půjdete na světlo světa? No já doufám, že už brzo, že se jako spíš jedná o jednotky týdnů, třeba, ale uvidíme. Jo. My máme takovou nějakou verzi, která už jako funguje, ale potřebujeme ji ještě doladit. A co děláme je teď, že vlastně děláme jako testovací implementace u klientů, kteří mají o to zájem, aby jsme zjistili, co všechno oni jako potřebují, co ještě tam je potřeba doplnit. A měli jsme samozřejmě potom ty scénáře toho, jako, k čemu je to dobrý. A pak samozřejmě budeme řešit další kolo financování. Takže jinými slovy, budete hledat investory? Budeme hledat investory. Zatím jsem to financoval já s kolegou, ale už to stálo docela dost peněz, tak bychom to rádi posunuli dál. Jasně. Tak jo, tak potom v show notes určitě napíšem jednak odkazy na ty přednášky, co byly, případně odkaz na nějaký demíčko toho nového produktu bude. Až to bude možný, tak to dáme, no. Jo, a jsem zvědavý, co z toho vyleze. No, doufám, že minimálně stejný úspěch jako Flexibee. Já doufám, že větší teda. Protože problém Flexibee je, že je prostě omezený na český trh, nebo československý trh, a to se v podstatě nedá změnit, ale tenhle ten projekt by měl být nezávislý, tak uvidíme, no. No, prodávat do zahraničí, ale není tak jednoduchý. To není. Tak jo, takže děkujeme jednak Petrovi za skvělý vyprávění i vám za trpělivost. A uvidíme se u některého z dalších dílů. Ahoj. Ahoj.